našich nevřel kolegů. My jsme to nechali vytisknout a svázat, máme to. A je to skutečně takový 6 cm dokument. Tak dobře, tak já jenom řeknu to, co asi všichni víte, že tento dokument je potřebný. Trošku jsme měli strach z začátku, jak tu organizační práci zvládneme. A myslím si, že jsme měli šťastnou ruku ve volbě paní magistry Jakobcové, která byla velmi úporná a neúprosná, takže jsme všichni, jak vy, tak my, prostě jsme trpěli a jsme to dali dohromady, jo? A za to i patří. Ještě řeknu, že paní Jakobcová tady dneska měla být, ale mám jde. Něco dáme. Už jste myslel, já jsem někak to neděl. Tak úporná no, tichá síla. Dobře, tak. Přistoupíme tedy, jestli budete souhlasit, k návrhu. Já vám přečtu usnesení k tomuto bodu. Usnesení 2/3/2019 ze 3. zasedání zastupitelstva města, konané dne 6. dní. Zastupitelstvo města schvaluje strategické dokumenty města. Druhé to přijetí usnesení. Děkuji. Počkejte. No, píšete. Je to tak 14. 14. Kdo je proti? Zdržel se. Zapíšeme jmenovitě.